Marie žila v malé vesnici uprostřed lesa, se všech stran dále obklopené horami. Díky svému umístění byla vesnice téměř dokonale odříznutá od zbytku světa. Kvůli tomu byla také vesnice oproti okolnímu světu v mnoha ohledech zaostalá. Ve spoustě domů nebyla elektřina nebo tekoucí voda, lidé se většinou živili zemědělstvím nebo lovem a byli silně věřící nebo aspoň pověrčiví. Pro Marie bylo tohle všechno naprosto normální. Chodila do školy a do kostela, pomáhala rodičům doma a hrála si venku s kamarády. Když jí bylo 15 let, jednoho dne náhle onemocněla. Zpočátku se zdálo, že nejde o nic vážného. Na rukou a na zádech se jí objevily malé červené fleky, které svědily. Její babička jí dala bylinou mast a ona si z toho nic nedělala. Jenomže nemoc se nezlepšila, spíš naopak. Fleky se jí rozvezly po celém těle a kůže byla seschlá a šupinatá. Po týdnu se barva kůže změnila na směs zelené, šedé a žluté a objevily se první boláky a puchýře. Nejprve jen malé a na několika místech, postupně se ale zvětšovaly a pokrývaly celé její tělo. Když uplynul další týden, puchýře byly mohutně nateklé a když praskaly, vytékal z nich odporně páchnoucí krvavý hnis. Marie byla v ohromných bolestech, měla zvýšenou teplotu a nemohla už ani vstát z postele. Lidé z vesnice začínali být zoufalí. Nikdo nevěděl, co si počít a ve vesnici nebyl žádný doktor. Několik lidí se tedy vypravilo do nejbližšího města, aby sehnali pomoc, a ostatní se mohli jen modlit, že to stihnou včas. Pomoc však ale nakonec přišla k ním. Brzy ráno se ve vesnici zjevil muž v černém plášti a klobouku s bílou maskou připomínající morové doktory ze 14. století. Když procházel vesnicí, lidi se drželi stranou, báli se k němu přiblížit. Těm, kteří odvahu našli, nakonec cizinec vysvětlil, že je potulný lékař a že se doslechl o Marijně nemoci a přišel pomoct. Lidé se sice divili, jako to mohl vědět, když do vesnice ani z ní nikdo tou dobou nevycházel, ale v beznaději celé situace se rozhodli nechat ho Marii uzdravit. Lékař byl Marijnými rodiči zaveden do jejího pokoje, načež oznámil, že potřebuje klid a zavřel za sebou dveře. Její otec však byl příliš nervózní a netrpělivý a nahlížel dovnitř klíčovou dírkou. Viděl lékaře, jak se sklání nad její postelí a vyrovnává na noční stolek ze své brašny malé lahvičky se zvláštními názvy jako ptakopisčí jed nebo netopíří mléko. V místnosti s ní zůstal zavřený celý den. Večer se dveře otevřely a on prohlásil, že dokončil všechny procedury a do rána by si její stav měl zlepšit. Otec mu nahlédl přes rameno a viděl Marii ležící na posteli, zabalenou kompletně v obvazech, až jí nekoukal ani kousek kůže. S úlevou, avšak stále i s pocitem neklidu, se uložil ke spánku. Ráno ho spolu s paprsky slunce probudila také silná, až odporně sladká vůně. Vstal a když pátral pro jejím zdroji, čich ho zavedl do Marijina pokoje. Opatrně otevřel dveře a zhrozil se, když spatřil onu věc. Uprostřed místnosti byla obří květina s krvavě rudým květem. Měla dlouhý tlustý stonek s hrbolatým povrchem jako kůra stromů porostlá lišejníkem. Kořeny se proplétaly kolem postele a prorůstaly podlahou. Mezi nimi ležel zkroucený náznak lidského těla. Marie. Lékař stál opřený o zeď vedle okna. Co jsi to s ní provedl? Křičel otec rozzuřeně se slzami v očích. Přesně to, co jste chtěli, odpověděl svým typicky klidným hlasem lékař. Jen se na ní podívejte, je krásná a zdravá, mnohem víc, než byla dřív a než kdy jen mohla být. Je v naprosto úžasném stavu. Otec se s křikem rozběhl a udeřil muže do hlavy. Srazil lékaře k zemi, dopadl však pouze prázdný oblek, ze kterého se vyrojilo ohromné hejno much, které následně vyletělo ven oknem. Otec padl na kolena a jen s pláčem hleděl na květinu, která dříve byla jeho dcerou.